Dnes se přesouváme z Maďarska od Balatonu do Rumunska k jezeru. Ahoj! Ahoj! Zdraví vás Jindřich a Hanka! Tak si tak jedem, ještě jsme v Maďarsku a něco nám klepe do rytmu toho, jak se otáčí kolo. Tak přemýšlím, čím to je, no a on tam byl jenom kamínek v pneumatice, tak jsem ho vyšprtl a jedeme dál. A jak tak jedeme a kocháme se Maďarskem, tak se mi na Maďarsku líbí, že v každé dědince je nějaká zemědělská usedlost. Je tam hodně pěstitelů. No, každý barák má nějaké políčko, skleník, všude se něco děje. Asi jsou soběstačnější. Asi nepěstujou řepku, ale rajčata a papriky. No tak vlastně ona je vyhlášená maďarská paprika. Znáte někoho, komu přitékají peníze, i když zrovna spí? Nezávisle na tom, co řekne vláda, nezávisle na krizi. Někoho, kdo si sám řídí čas podle toho, co sám chce. A nemusí vstávat na budíka do práce? Někoho, kdo třeba v pondělí ráno posnídá na terase se svou ženou. A pak jdou spolu na výlet. Přitom být bez dluhů, stresu a užívat si život podle svých představ? Měli jsme to štěstí a takové lidi jsme poznali. Jste připraveni udělat změny ve svém životě, abyste získali tento životní styl? V popisku pod videem najdete důležitý odkaz. Kousek jsme popojeli. Jsme u nějakého rybníka. V Maďarsku ještě. A dáváme si tady takovou obědovou pauzu. Máme ještě z doma udělané pletinky ze špaldové mouky a s vajíčkem a tady mám ještě gíčko. A na to jste ještě rejče. A pozorujeme tady kačenky, jak se tady koupou před náma. Jedna nevýhoda, která tady je v tom Maďarsku, je, že každý kousek, který je ke koupání, je zaplacený. Musíte ho zaplatit, nedá se takhle veřejně koupat. Takže člověk vlastně jenom na jedno smlčení, když zastavíte a když se stojete takhle po Evropě, tak se nám nechtělo platit za vstupné celodenní, protože oni nemají třeba jenom na hodinu, tak se tady děláme takhle pauzu. Tak jsme tadyhle v místě, kde to je zase vyhrazené pro rybáře. No a tady zase můžou rybáři lovit, ale nesmí se tady koupat. No a kačeny, ty na to kašlou, ty se tady koupou. Vypadalo, že už budeme vru. A ne, oni nás otočili, protože my jsme chtěli přes Rumunsko projíždět a jet do Bulharska, tak řekli, pokud tady nebudete bydlet, tak musíte jet jiným přechodem. Takže jedeme, já nevím, o 20 km na jiný přechod, kde snad projedeme. Takže jsme projeli vlastně přes maďarské celníky, tam to bylo bez ničeho, tam jsme, ani závada se nezvedala, že? A Rumuni nás otočili zpátky a Maďaři nás akorát zkontrolovali, jako že jedeme, že jsme se nikam nedostali, že jedeme zpátky. Tak uvidíme, snad na tom druhém přechodu nás pustí. Tak se nám podařilo dostat do Rumunska, přes ten druhý přechod to vyšlo. A před chvílou jsme jeli takovou bohatší čtvrtí a teď jsme se dostali do takové té chudší, kde jsou ty staré domečky nízké, střechy zarostlé mechem, klasické pěkné Rumunsko.
čas, už jsme dojeli na místo. Dnešní, kde budeme spát, jsme tady u toho takového rybníka, rybáři tady loví ryby. Byl tady úplně offroad příjezd, úplně rozbáděná cesta, Hanka si to užívala. No, to jo teda. Měla strach, že tam někde zapadnem. Ale je tady víc aut, takže to museli všichni nějakým způsobem zvládnout, asi jiná cesta tady není. No a co se nám povedlo, tak jsme ještě jak jsme byli v Maďarsku, tak jsme koupili dvě vína. Obojí je Oliver Irshay. A budeme teďka dělat ochutnávku. Budeme porovnávat ty dvě vína mezi sebou, protože tady to stálo v přepočtu na naše asi 40 korun. A tady tohle to asi 80 korun. Jo? Takže budeme porovnávat, jestli v tom takový velký rozdíl, protože cenový rozdíl je dvojnásobný. V podstatě oboje jsou to levné vína, že? Takže si dáme takovou malou lehkou ochutnávku. Kterým začneme? Tím lepším nebo horším? Já bych začal tím levnějším. Jo? Mm-hmm. Ať si spravíme chuť. A pak si když tak spravíme chuť. Dobrá. A když tak... nám nebude chutnat ani jedno, tak si otevřeme tak toho Itala, co máme. Tak, to je přesně na víno, dívej se na to. Však jo, však to tak bloudilo, ne? Takže to levnější má hezčí obrázek, to tak někdy bývá, no. No. My máme skleničky na víno, tak na víno. Máme cestovní hrnečky. Máme, tady máme ten mikrofon, no, tak ať slyšet ten zvuk. Ale toho jsem nalal dost na ochutnávku, že jo? No? Takže to je jenom ochutnávka. Tak to budeme chvilku pocucávat a pak si ukážem to druhé, teda porovnáme, jak je. Tato je flaška snad větší nebo něco, je to natěsno. Pejtek za náma, slyším. Tak na zdraví. Na vás si nezdraví. Dobré to je. Takové. Jemné, dá se vypít. Není to žádný šťovík, ale není to žádný zázrak, no. Irshay je takové sladší víno. Ale co se tady baví mezi sebou ještě. Jinak jsou tady sami Rumuní, jsou tady asi 4 auta nebo kolik. 4 auta. A spí tady různě tak ve stanech, v karavanu. Ale sami Rumuní, když jsme se dívali na SPZky. Jenom my jsme tady Češi. Za Čechy, zástupce. Tak jsme si mezi tím udělali těstoviny s tuňákem, s rajčetem, přimastěné to gíčkem. Takže trochu k tomu vínu pochoutka na večeři. Těstoviny jsou super. Jsou rumunské, jsou italské. Takže Italové jsou na těstoviny ti nejlepší. Tak těm těstovinám to víno padlo úplně lehce. Takže zkusíme to druhé. Táhnu. Dáme ochutnávku druhého vína. Na závit, ale kloužou mi ruky. Za mě je tohle jemnější, hodně lepší. Jo, bych řekl, že je tady tohleto suchší, že tam asi bylo víc cukru. No, tam ten byl, asi bych řekl, že byl doslazený, tady ten je fakt takový no, jemnější, jo, bylo sladší. Takové, asi tohle by se dalo vypít víc, a tady tohleto bude takové... Aha, tak teda bych to řekla naopak. Jo, tohle by se pila víc, jo. To je takové jemné, ale hodné, sladoučké. Takže je to opravdu o ceně, že na těch levných vínech člověk neušetří. Zbytečně nás pak bolí hlava. Je tam dost velký rozdíl, no.
Je tady méně cukru, ale ne, že by bylo kyselé, to ne. Není, no. Je tady... Je takové, je lahodnější, takové jemnější. No, je jemná, lahodná chuť. Uh-huh. Jo, žádná výrazná. Tady tomu bylo výraznější, uh-huh, a i možná ta chuť nějaká taková, nevím, jestli dokvětová. Tam ještě, a je trošku jsem cítila, že je spíš takový, mně přišlo takové kyselější to víno. Agresivnější, možná. Uh-huh. No, na obsah alkoholu tam byly, to bylo úplně stejné, 11,5%. Jo. A jsem se nám bude dobře smíkat. Ale myslím si, že vypít se dají v pohodě obě dvě. Je tam není, nějak, žádný není propadák. Pozorujeme tu vodu a nad tou vodou, jak jsou ty kopce zalesněné, tak z těch kopců už se paří a krásně tam stoupají ty mraky. Nádhera. Je tady zatím takové ticho, tak doufám, že to vydrží. Je to klid úplně.